setkání několika vojáků z odloučené roty Klíčov v květnu 2009 poblíž stanice metra Loubětí. Dál než říše velkých pouští a dál než tisíc mil, dál než táhnou hejna ptáků. Do Loubětína jsem přijel už dopoledne, abych zajistil místo v restauraci, a přitom jsem se setkal a popovídal se servírkou, která mi říkala, že tady bydlí kousek v Loubětíně, že má 5letýho syna a že se nám v jejich restauraci bude líbit, a pak jsme se rozloučili. Restaurace má i místa venku pod deštníky, a kde se scházejí různí lidé, a tady jsem si všimnul, jak nějaká slečna popí víno a ten mladý člověk po ní evidentně jede. No proč ne? Vždyť je máj, lásky, čas. Kameru jsem umístil na stativu tak, abych viděl příchozí, kteří přicházejí do restaurace, a byl jsem strašně zvědavý, kdo přijde a asi vůbec někoho pozná. A i ten pán v té bílé čepici, ten se podezřele rozhlížel, ale pak šel dál. A tady přichází s tou taškou člověk, který někoho hledá. A pak šel k nám blíže a byl to Míra Paleček. A hned za ním přichází vysoký, štíhlý chlap v štáfatém triku. Ten už se moc nerozhlížel. Šel přímo k nám a byl to Lumír Zulák. Na to nesmíš dbát, nechci slyšet slova lichá. Setkání to bylo krásné. Po 50 letech vidět lidi, s kterými jsem prožil určitou část svého života, byl pro mě nezapomenutelný zážitek. Krásné je žít jen břehu tvému blíž, krásné je snít tam, kde ty kránu sníš. Já křídla mít, byl bych jak vítr sám. Já křídla mít, letím o závod k vám. Okem mých byl déšť svým.
jsem lál, mlčení svému též. Krásné je žít, jak jsem si dávno přál, tvých úst med pít, bez konce mít tě rád. Dávno přál tvých úst med pít, bez konce mít tě.